Vítám všechny u dnešního videa. V minulém roce jsme vydali video o pětici nejhorších věznic světa, ve kterých rozhodně nikdo nechce skončit. Jeden by řekl, že v žádném vězení nechce skončit nikdo, ale skutečně se najdou i lidé, co jdou za katr dobrovolně. V rozvinutých zemích, kde je vězeňství na moderní úrovni a vězňům jsou garantována základní lidská práva, to pro někoho může být i lepší než pobyt na svobodě. Dokonce i někteří důchodci, kteří celý život poctivě pracovali, se na stará kolena raději nechají zavřít, než aby ze své nízké penze platili drahý pobyt v domově pro seniory. Jak to, že státy a vlády vůbec něco takového dopustí? Co zatím stojí? Pojďme se na to podívat. Okolo života za mřížemi kolují různé pověry, které se ale od reality více či méně liší. Není tak divu, že někdo nabyde dojmu, že by mu za stěnami věznice mohlo být lépe než na svobodě. A někdy to tak opravdu je. Nezřídka kdy k tomuto kroku totiž sahají lidé bez domova, kteří doufají, že drobnou krádeží nebo výtržnictvím si alespoň na zimu zajistí střechu nad hlavou a také jídlo. Takových případů je mnoho. Zajímavý je například ten z roku 2020, kdy byl v Dobřanech na Plzeňsku v místní prodejně přistižen bezdomovec, jak se pokouší odejít z obchodu bez zaplacení. Pod svým kabátem měl přitom ukryto 21 čokolád v ceně asi 1000 korun. Za normální situace by za takovouto krádež nejspíš do vězení nešel, ale protože kvůli pandemii platil nouzový stav, soud mu za to napařil celých 26 měsíců. Pán tak měl na více než 2 roky o ubytování postaráno. Ještě bizarnější případ řešila v roce 2016 v americkém Kansasu, kde muži zákona zatkli 70-letého muže, který vykradl banku. Tento lupič přišel k bankovní přepážce a jejímu pracovníkovi podal lístek se vzkazem: mám zbraň, dejte mi peníze. Vyděšený pokladní mu vydal v přepočtu více jak 70 tisíc korun. Pachatel se pak ale místo útěku pohodlně usadil v hale a v klidu počkal na strážníky. Těm se později svěřil, že se pohádal s manželkou a raději bude za mřížemi, než s ní doma. Aby měl jistotu, že se opravdu domů nevrátí, tak si ani nenechal přivolat právníka. Takovéto případy jsou možná spíše úsměvné, co je ale šokující je v úvodu zmiňovaná situace důchodců za mřížemi. V některých zemích to je skutečně už velký problém. Například v Japonsku, kde se některá vězení doslova mění na pečovatelské ústavy. Začalo to zhruba před 20 lety a od té doby se počet lidí nad 65 let v káznicích zvyšuje. Teď jich je až pětina ze všech vězňů a až 70% z nich se prý do 5 let po propuštění zase vrátí za mříže. A proč? Hlavním důvodem jsou jistoty, kterých se jim na svobodě nedostává. Mnoho japonských dědečků a babiček zkrátka nemá dost financí ani na základní potřeby, na bydlení, na stravu, na léky a zdravotnické potřeby, kterých pochopitelně člověk k stáru potřebuje čím dál více. To je způsobeno hlavně tím, že Japonsko má celosvětově nejstarší populaci. Jak jsme informovali v nedávném videu, Japonci se ze všech národů dožívají nejvyššího věku, lidí starších 65 let je tu zhruba 30%. Stinnou stránkou této dlouhověkosti je však to, že čím dál méně lidí v produktivním věku musí vydělávat na čím dál více příjemců starobního důchodu. Jeho výše tak zákonitě musí klesat a staří lidé se tak dostávají do čím dál větších problémů. A problémy to samozřejmě přináší i dozorcům, kteří se tak stávají spíše ošetřovateli. Vězni v důchodovém věku se totiž pochopitelně nebouří, nepokoušejí se o útěk, nevyvolávají rvačky ani nezapalují matrace, ale spíše potřebují pomoci s oblékáním, úklidem cel a také se neobejdou bez asistence ve sprchách. Podobná situace je třeba v Jižní Koreji a odborníci varují, že v horizontu 10 let by něco podobného mohlo potkat i Evropu. Čím to je, že vláda má dost peněz na to, aby živila zločince, ale pro důchodce už nezbývá? Ponořme se teď na chvíli do světa čísel. Japonské údaje tedy nemáme, ale v České republice jeden trestanec vyjde státní pokladnu zhruba na 1000 korun denně, tedy asi 30 tisíc měsíčně. Oproti tomu průměrný důchod je cirka 15 až 16 tisíc, tedy polovina. Takhle to skutečně zní, že kriminálníci si žijí v blahobytu a důchod se nechává stát umírat hlady. Ale je tu jedno velké ale, nebo spíše dvě. Za prvé, náklady na jednoho vězně totiž v sobě nezahrnují jen potřeby pro vězně jako stravování, ubytování, teplo a světlo, ale zejména platy dozorců a dalších pracovníků.
jejich výstroj a výzbroj, eskortování trestanců k soudu a tak dále. Za druhé, v případě seniorů není měsíční výplata důchodu jedinou finanční pomocí od státu. U nás existuje ještě například příspěvek na péči, který se v současnosti pohybuje od 3 do téměř 20 tisíc korun měsíčně. Ve výsledku tak můžou být náklady na jednoho důchodce stejné, ne-li vyšší, než na jednoho vězně. Dalším důvodem, proč se staří lidé hrnou do vězení, je samota. Jejich děti je mnohdy navštěvují jen párkrát za rok, jejich kamarádi jsou třeba už dávno mrtví a tak trpí pocitem, že už jsou k ničemu. Kdežto za mřížemi dostanou jednoduchou práci, která jim dává pocit užitečnosti a prospěšnosti. A po práci si mohou popovídat se spoluvězni. A právě vězeňské práce se týká jeden častý mýtus. Někteří lidé s oblibou říkají, jo, muklové, ty se mají, makat nemusí a jenom se válí v cele. A určitě se už nejeden zloduch těšil, že za vězeňskými vraty ho čeká ubytování se stravou, aniž by musel hnout prstem. Tak to ale není. Minimálně v Česku zákon vězňům pracovní povinnost výslovně ukládá. Dají se sice najít možnosti, jak se tomu vyhnout, například záměrně práci odbývat a neplnit normy, spousta vězňů se však práci nevyhýbá a to z několika důvodů. Jednak jim čas za katrem rychleji ubíhá a hlavně si vydělají peníze, které jsou i za mřížemi potřeba. To, že Basa je nejlevnější hotel, tak trochu pravda je. Úplně zadarmo to ale taky není. Měsíčně čeští muklové ze svého výdělku sice odvádějí pouze 1500 korun jako platbu za výkon trestu, vedle toho ale mají samozřejmě další výdaje, třeba výživné pro děti nebo odškodné pro oběti svých činů. Malou část výdělku pak dostávají jako kapesné, které mohou utratit ve vězeňské kantýně. Zbytek jim vězeňská služba střádá a peníze dostanou po propuštění. To, aby se vlivem finanční nouze brzy za katr nevrátili. A co si o tom myslíte vy? Dokážete si představit, že byste se nechali dobrovolně zavřít? Znáte někoho, kdo má se životem za mřížemi zkušenost? A jak myslíte, že by se dal problém s důchodci ve vězení řešit? Budu rád, když to napíšete do komentáře. To bylo z dnešního dílu všechno. Děkuji vám za zhlédnutí a pokud se vám video líbilo, sdílejte ho, dejte mu like a nezapomeňte odebírat tento kanál. Budu se na vás těšit v příštím videu.